Ahoj, děti! Jsme na straně 9. Nadepsané A9 a pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že to je slovní úloha. No a se slovními úlohami vy již nějaké zkušenosti máte, takže prosím o samostatnou práci. Přerušte video, přečtěte zadání, vyřešte. No a potom se vraťte a porovnáme si řešení. Tak fajn, držím vám palce. Tak máte hotovo. Tak nejdříve jste přečetli zadání. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Takže to jsou vlastně tři úlohy v tom zadání. Přečíst, graficky znázornit a úlohu vyřešit. Nejdřív jdu číst. Číst zadání slovní úlohy. Filip má 12 korun, Iva má o 6 korun více, Kolik korun má Iva? Vidím tady otázku, pravítko a už jdu potrávat. Tak, výborně. A označím si, že jsem přečetl. Graficky znázorní, takže tady na tu číselnou osu. Filip má 12 korun. Takže Filip. Jo, tohle bude 5, 10, jo, 12. Až sem, 12. Korun a ještě pravítkem vyznačíme 12. Od 0 po 12. Iva má, a teďka pozor, o 6 korun více. O 6 korun více. Takže, aby měla více, musí mít nejdříve stejně, ale o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest korun více. Takže kolik to vlastně je? Tady s názorním čarou, co to vlastně počítáme? O šest více. No, takže počítáme. Graficky jsme znázornili, ještě tam potom doplníme výsledek a úlohu jdeme řešit. Takže Filip má 12, více. Přidáváme, takže plus o šestvíce přidáváme 6. 12 6 rovná se kolik? Aha, uh 18, -huh. jednoduché. 18 Osmnáct sem dopíšu. 18. výsledek. No a vracím se k zadání otázky. Kolik korun má Iva? Odpovídáme. Iva má 18 korun a použijeme tady tu nápovědu Iva. Na začátku velké písmeno kvůli větě a kvůli vlastnímu jménu. Tady se zhoupnu. Iva má čárka, osmnáct korun. Ko run. Výborně. Tak, vyřešeno. Pro jistotu ještě kontrola. Příklad stejný. Tak, tady jsem to také zvládnul, to grafické znázornění. Iva má 18 korun i tečka je na konci věty. I u vaší? Bezvadný. Takže jestli to máte takhle, tak jste frajeři a frajerky a já vám moc gratuluju.